Síť, synonymum 100 symbolů, část 2. Stránky sítí servírují snůšku slátanin, spekulací, smyšlenek, sugestí, symbolizují smetiště sociální špíny, sarkazmu, stalkingu, sexismu, šikany, surovosti, švindlů, sadomasochistických sexuálních služeb. Sítě skýtají seberealizaci samozvaným soudcům, svlékajícím se silikonovým slepičkám, slabochům, snobům, šovinistům, srabům, šmejdům, stihomanům. Škraboškami šikovně skrývají skutečnost. Soukromé soukolí slabých, stresovaných sociopatů skřípe. Synaptické sítě se šmodrchají. Srdce svírá syndrom zhoření, sůl stékajících slz štípavě svírá z kráně. Senzitivita smyslu sílí, sebekontrola slábne, synchronizace synapsí selhává, šílencová soudržnost se štěpí. Síť striáta, střežící stabilitu smyslu, se splašila. Signály se sekají, součástky se sypou. Sluneční svit střídá strašidelný stín satanského symbolu 666. Spasitele střídá satanáš. Skelně zhlížející silueta schizofrenního snajpera, šedivý stín samopalu. Střelba. Slova střídají skřeky, sípání. Skřípějící šlápoty samozvaného spasitele směřují skrz střepy směr střecha. Strachem schoulení synali studenti svičtící střely, sypající se sklo. Spektábli sám sotva skolí sedmihlavou saní. Stopky sčítají sekundy, systoly slábnou, sirény sanitek sílí. Sněmovna současně slaví svátky. Zhon sestřiček, stěny špitálu, strašlivý smutek, šok svírá sténající, slábnoucí srdce, světlo svící skomírá. Schizofrenní sociopat špatně soustředil svoje síly. Šípy stresu, surovosti, samoty, smutku, šílenství střílel špatným směrem. Selhání soudnosti, společnosti, systému spolu se stupňujícím se zhonem, soupeřením a strachem. Selhání sítí, synaptických, sociálních. Sníme snad strašlivý sen? Strážci světa, skrýváte se, spíte snad? Šibenice, sebedestrukce, sotva spasí šílence samotáře. Svojí smrtí stěží smije své strašlivé selhání. Šíleného snajpera strhne spirála skryté spravedlnosti. Sám strádajíc, strastiplnou službou smutným, snad staletími smije svoje strašlivé skutky. Stateční skrze smutek sbírají sílu, šanci startovat sebeobnovu, spravedlivější, smysluplnější, smířlivější společnost. Statečná srdce síť spojuje. Sdílení soudržnosti, společné slovo suší slzy, skýtá smíření, spasení, svít svatozáře. Setřesme svázanost sociálními sítěmi, se sítěmi spíš spolupracujme. Střežme si šestý smysl, selské smýšlení, svoje soukromí, svébytnost. Stříhejme šapito z sci-fi světa sociálních sítí. Stopněte slepé sledování screenů, simulujícího skutečný svět. Šetři smajlíky, storíčky, statusy, střídně scrolluj. Soustřeď sílu svému skutečnému, současnému světu. Sej mi sluchátka, slyš skutečný smích, slova skutečných spolužáků, sousedů, serenádu svobodných skřivanů, soprán slavíků,
šelest sosnového stromořadí. Snaž se setřást stres spěchu, stopni stále srovnávání, soutěžení, sprint spirálou světa. Spočíň, splín se stohem slámy, s nítkou šeříku si šímrej z kráně a svoje spánky svěř sametové srsti samojeda. Sleduj špičky stromů, štíty skal, sluneční svit, souhvězdí. Sáhni si. Složitost světa spláchni sklenkou šampaňského, spontánně si srkni slivovice, směj se šaškům sociálních sítí, směj se Spejblovi, směj se sobě. Srovnáš si svoje synaptické sítě, stabilizuješ si sekreci serotoninu. Slyš, štěstěna šustí světem, skládá střípky štěstí.